Dobrý den, vítám vás tady ve Vymalováno za měsíc červen. Tohle video nahrávám po druhý, protože jsem ho nahrávala na nový telefon a vůbec se mi nelíbilo, byl takový nějaký divný zvuk tam je, takže to nahrávám znova. Mám tady 2, 4, 6, 7, 8, 10, 11 omalovánek. Takže dám na stranu a jdeme na to. Velká hromada. Tak. První, co tady mám, mám tady hru o trůny. Dám vás trošku. Tak, abyste to viděli, ale musím si posunout tady. Tak. Hry o trůny a tady mám jednu omalovánku. Teda jeden obrázek vymalovaný. No to uvidíte, nechci vám tady stínit pravačkou. Zkusím ještě rozsvítit, jestli to bude lepší, ale asi ne. Tak teď nevím, no možná o trošku. Uvidíme. Tak. A tu máme vymalovaný rozmitý sonet pastelky akvarelový. A dostínováno pak na sucho. Takže v této omalovánce jeden obrázek, protože vůbec nevím, jak bych tu omalovánku pojela. Tady někde asi bude padat nejspíš chvíli. Tady mám Damita Viktorie. To mám. Jak tady mám ty papíry tak proložený, tak tak. Tadyhle. Tady je jeden obrázek a je to Prismacolor a Polycolor. Ona ta pleť tady vypadá, že je taková světlá, ale když vám to takhle přiblížím, tak ono zase až tak světlý to není. No, světlý to je, ale ne tolika. A druhý obrázek tady je, to je nějaký, to je Brut Funerama a pletě myslím Lickfastama. Aspoň si tak myslím já, teda. Orientální vzory. Tady mám křivobrázky. Takový obyčkovský. Jeden, druhý. To jsou Prismacolor a Mondelusky. To jsem dělala v pastelkama. A Fixy Stadler a Brut Funery pastelky. A tohle to ne, to už je starý. Takže tři obrázky. Další dudlíci. Na co se vejdeme. Tady jedna maska. A jsou to gelovky a prismakolorky. Tady mám mondelusky, rozmitý, dostínovaný mondeluskama a pozadí je křída. A ještě jeden tady je a to jsou Brut Funery. A jsou to Doodle in. Invaze dudlu. Tak. Chibi Girls, to mám od Jarušky Nedbalový, tady jsem omalovánku začala. A jsou to mondelusky a prismakolorky.
taky Magi Morphie. Tady se musím podívat, kde jsem vůbec. Tak. Tady máme tenhle ten. Tak vám to takhle přikryl. Tak, tenhle ten obrázek. A jsou to mondelusky, školní prismakolorky a bílý akryl. Takhle je vlastně dvojstránka hotová. A tady mám pak Brutfunery a křída. A zbývá mi tady už jenom opravdu drtek. Tadyhle jsem bych chtěla nějak otočit, že bych to udělala nějakou zlatou tohle a nějak přetočit barvy. A pak mi tady chybějí peříčka. Chybějí mi tady ta liška, nebo asi liška, nevím. Orel. Ty nejhorší nakonec. Kůň. A to je všechno. A bude omalovánka vymalovaná. Taky už je teda pěkně napěchovaná. Tak ještě si to tady dám do toho, protože bych to pak hledala. Tak. Jarní miniatury. Tady máme jeden. To jsou školní prismakolorky. A druhý. Taky školní prismakolorky. Blomster mandala. Tady mám tenhle měsíc jenom jednu. A tu dvoustránku, to jsme dělali s Leonou Moráňovou. Takže ta je hotová. A to jsou polychromosky. Fantomorfie. Tady mám taky jenom jeden, tyhle ty medůzky. Tady zataženo, tak to je takový divně vidět. A jsou to mondelusky a polykolorky. Ještě tady stíním rukou ke všem. Dneska se mi vede. Tady mám tady ten. Tady ten jeden. A jsou to školní prismakolorky. No a máme tady poslední. Pak jsem ještě malovala v těch omalovánkách podle čísel takový ty obyčejní vymalovánky, ale to jsem sem ani nedávala. Takže tady máme tyhle ty krabíky, ale nevím, kdy jsem je dělala, protože tady nemám vůbec nic napsaného. Takže nevím, jestli jsem je dělala teď, anebo minulý měsíc. Prostě jsou tady. Pak jsme s Leonou měli výzvu Moráňovou, takovouhle dvoustránku. A jsou to prismakolorky, mondelus, polychromos, polycolor, akryl. A akryl? Tak akryl. Jo, bílej akryl, ano, jako voda.
takový znázornění. A pak jsme tady měli ještě něco, a nevím, kde tady. Ne, tady ne. Omyl, tady jsem měla jeden. Takový Brutfunerama a Fixy Stadler. A ještě tady je jeden. Tady máme takovýhle mořský pany. To bylo do výzvové skupinky. A jsou to Prismacolor školní, polychromos na pozadí a glitrový pera, který tady teda vůbec nejsou vidět. Jo, tady na rybičkách, tadyhle. Ten to blízká trochu. Tak. A to jsou všechny moje omalovánky vymalované za měsíc červen. Začíná nám červenec, léto, takže asi těch omalovánek bude podstatně méně. Já vám děkuju za shlédnutí. Budu ráda, když mě to odlajkujete. A uvidíme se za měsíc. Mějte se krásně. Naschledanou.